dnešním videu se společně podíváme na streamery, kteří jim do baráku nebo na stream naběhli policajti. Každopádně ještě před videem, pokud byste se chtěli podívat na originální video, dole v popisu máte odkaz na původní video i na původní kanál. Běžte podpořit autora, pokud se podpořit SatsMrBuba99. Každopádně ještě předem, pokud byste chtěli tady si libový podložky tematikou Fortnite, tak se pojďte na první odkaz dole v popisu. Momentálně tam na to máte 100 korun slevu, no a samozřejmě, kdybyste se ptali, tak ano, ty podložky svítí a mají spousty barev. Já to nebudu zdržovat, pojďme na video. Od Fuseyho, který si uvědomil, že je obklíčen zásahovou jednotkou na parkovišti. Až po Speeda, který si uvědomil, že se mu do pokoje chystají vtrhnout policisté. To jsou chvíle, kdy si streameři uvědomí, že se na ně chystá zásahovka. Počínaje Aidenem Rossem, který si myslel, že jde jen o další stream, dokud se on a jeho přátelé nedívali do hlavně zbraně. Aiden sledoval děsivou policejní honičku, když si najednou on a jeho přátelé všimli, že sirény jsou stále hlasitější, skoro jako by byly přímo venku. We got swatted? We got swatted? No, you guys didn't do that to me. There's a SWAT team at my house right now, bro. I can hear him. Shaking right now, bro. I'm actually scared right now, bro. No, tady říká, že je teda vyděšený, že někdo mu na něj zavolal policajty a že je podělaný. Ale přitom podle mě to není poprvé, co se mu to stalo, takže se divím, že je podělaný. Ale tak asi každý by byl podělaný, jo. Shut the fuck up and come downstairs. Everyone put their hands up, bro. Tady říká, že don't be stupid. Don't be dumb. Just come down and put your hands up. You're good. They're not gonna do anything to us if your hands are up. Oh God. Yeah, I know. It's real. I know. Just put your hands up, bro. They might be like detaining Ant right now and shit too. I know, but don't be dumb. Just put your hands up. They're not gonna do anything. Just. Tady dá říkají, co mají dělat, jo, což je hustý, protože já bych vůbec nevěděl, co mám dělat. Taky to asi kdyby na mě přišli policajti, tak bych asi taky dal ruce na hlavu, ale to nevím. Chill, you're moving a lot. Just chill, bro. I know. No, I'm getting scared. This happened to me, bro. I almost died. This no joke. They're gonna come with guns, right? They're gonna come with guns. Yeah, they're gonna point at us. Everything. Just put your hands up. They're not gonna shoot us, bro. Oh my god. Just actually don't say shit. Like let them do their thing. They're gonna ask us questions, and then we're gonna probably arrest us, and we'll put us in cuffs, and then that's it. Yeah, believe. I've never been in cuffs before. Me either. Yeah, me neither. Oh. They did it to me. They did this to me already. I've been probably the same guy too. Tady říká, že už to jednou na něj někdo udělal, že ho skoro zastřelili a že to nejspíš na něj zavolal za ten stejný klučina, což nevíme kdo je, ale prostě někdo to je. A je to hrozně blbý vtip, jako tohle je fakt dementní, tohle to fakt může dělat jenom úplný idiot. A mělo bys to právě řešit i s tím klukem, co to udělal, protože takhle nahlás někoho jako bez důkazu jenom prostě jako falešně, aby z toho byla nějaká zábava, tak je debilní. He's 16 years old, bro, and I know exactly where you live and all too. I swear to God, I'm telling all these cops, I know everything about you, bro. Your own boy snitched on you. I know everything about you. I'm snitching on you, bro. And I just thought you were scared enough to never doing it again, but now I know exactly who you are. You're 16 years old. I'm not gonna say where you live, I'm not gonna adopt you, but I promise to God, I'm gonna make sure your parents pay for this, bro. Because their parents raised a stupid and snotty little bro, swear to God, bro. Okay, takže tady říká jenom, že tomu klukovi si vlastně vyhrožuje, jo, nebo nevyhrožuje, on jenom říká, co udělá, že prostě něco služe. No, že přesně vím, kdo seš, a že tě prásknu vlastní kamarád a že tady jsem policajtům tomu všechno tady řeknu a ti rodiče to pořádně zaplatí za to, že vychovávají toho pitomého, nafoukaného, malého kluka. Hey, step out. Step outside? Yeah. Yeah, everybody, yeah, all right. Všichni s rukama nad hlavou. With my hands up, right? Yeah, hands up, nothing in their hands. Tell everybody to step up. They're not gonna shoot? No, they're not gonna shoot. Alright, I'm coming right now. I'm coming out right now. Alright, I got you, I'm coming out right now, sir. Zatímco Aiden měl možnost se na policisty připravit, tenhle další streamer si takový luxus dopřát nemohl. Jo, tohle znám, tohle streamer. To je nějaký ruský streamer a prostě slyšte ten křik a bavíte se. Na výroce 2016 se ruskému streamerovi Sank TV během streamu CSGO zdálo, že slyší někoho u dveří a v tu chvíli si uvědomil, že ho od jeho vůbec posledního streamu dělí jeden špatný krok. Jak to, že poslední stream? Proč poslední stream? Co se stalo? Asi tady budou nějaký vysvětlivky, co se stalo. Protože tohle je děsivý docela. Že si streamuješ a najednou je to tvůj poslední stream. A, takže dámy a pánové. Dámy a pánové, čekáme. Polina, Polina! Pusťte mě, nedotýkejte se mě. Nedotýkejte se mě, proč? Jsi to udělal? No tak, děvko. Počkej, počkej! Počkej, řekl jsem, pro boha. Sedni si! Proč to nefunguje? Nakonec byli oba propuštěni
Ale zatímco Sunk TV vyšel dál, příběh ledového Poseidona nabral temnější obrátky, když se ocitl obviněn z vraždy. Počkat, tak to nebyl jeho poslední stream, co kecá? To znělo úplně emočně, že poslední stream, že sebrali ho. A ono potom mohl streamat dál doslova za hodinu. A během jednoho IRL streamu, kdy se Ice nechal ležérně ostříhat, ho náhle konfrontoval policista, což ho přimělo k tomuto činu. Ano, ano. Vyhrožoval jsi dnes někomu, že ho zastřelíš? No. Ne. No. Vyhrožoval vám, že vám ublíží nebo tak něco? Ne. No očividně je někdo, kdo vám šlape na nohy. Rozhodně váš problém. Zatímco Ice se dokázal udržet na uzdě, Fousy by měl největší strach svého života poté, co by si uvědomil, že se na něj chystá zásahovka. V roce 2024, kdy byl Fousy zrovna uprostřed psychického zhroucení, by ironicky zjistil, že ho málem zabili. Okay, tady má vystoupit z auta. To je docela děsivý, co? Aj. Keep your hands up, you're retreating and you may be shot. You got it. You got it, it's down. Put your hands out the window. You got it. Stay right there or you may be shot if you reach right. You can hear us. I'm not reaching for anything, sir. I'm live streaming right now. I'm on camera. I'm not reaching for anything, sir. I have a dog on my lap. This is a prank call. I'm live streaming. I'll confirm that. I know. All right. I'm not moving. Tady mu říkají, že tam má vystoupit a že ať vůbec na nic nešahá. A on, že já streamuju, mám na kolenech psa nebo na nohou psa a že je to jenom prank, že někdo to falešně nahlásil, že u sebe nic nemá. Yes, sir. Yes, sir, can I put my hands in to take my seatbelt off and open the door? Y'all are so annoying, man. I don't want to be clipped. I don't want to do this. I'm just chilling in my car having a midlife crisis. I don't want cops. Fousy měl naštěstí štěstí, že si policisté uvědomili, že jde o žert, ale chat ještě s trollingem neskončil. Hej, strážníku Enfusy, kdo se pohne první, je gay. Nahoru. Chtěl jsem se nehýbat, ale pak jsem řekl ne. Jo, budu gay. To je zvláštní, ty ses taky nehýbal. Zůstal si stát... To je docela divný, jako s policajtem tam hrát Whoever Move First is Gay. Jakože sorry, je to takový, nevím. Já bych se to třeba nedovolil, ale chápu, že ty policajti byli třeba v klidu. Nevím, těžko říct, abych to neudělal, ale jdeme dál. Chcel zůstat klidný, ale to se nedalo říct o XQC, který při zásahu zásahové jednotky prožíval čirý záchvat paniky. XQC při streamování s přáteli zaslechl podivný zvuk, který vycházel z jeho vlastního domu. Hello. Já už nevím, že jim přičí. Alright. Yeah. Hello? I'm coming out. Hello? Guys. What? Hands up. Window police. Tady je tam další od nich. Intenzity situace se XQC vrátil na stream, ale s Frag Jamesy to bylo ještě mnohem horší, protože z hraní Minecraftu se náhle sesunula na zem, když se k jejímu streamu připojila policie. Jamesy se dostala do potíží, když její chat začaly zaplavovat znepokojivé zprávy, z nichž unikla její vlastní adresa, což mělo za následek, že jeden z diváků zavolal policii a udělal z toho nejhorší den jejího života. Hej, ve zkratce prostě ani přijde SWAT, pojďme se dát možná v originálním jazyce, ta čeština zní trošku divně. With my arms in the air. Jo, teď už tam asi jsou lidi. Yes, I can hear you! Yes, sir, coming! Takže jde ven. I'm on my way! Police department. I'm going left, sorry. I'm going left. I got right. Oh yeah, what do you know? We're playing video games. You heard us swatted, right? Yeah. You play video games and then the person you're playing gets all pissed off and they Takže tady to ty policajti přímo řekli, že oni jenom hrajou a natáčejí to a že když je někdo naštve prostě, takže automaticky volají a posílají tam policajti, no, takže v pohodě, aspoň že to ty policajti ví. Když přišli policajti, viděli, že jen hraje hry, tak ji rychle pustili, ale na rozdíl od Jamesy se Speed nevěřícně třásl, když si uvědomil, že policajti už jsou v jeho domě. Ani náhodou, bracho. Před rokem hrál Speed Fortnite s 50 tisíci diváky na streamu, když mu najednou zavolali a varovali ho, že ho za chvíli zabásne zásahovka. I got everything. Oh my god. No.
Bro, just for my safety, in case anything happened. No. Oh my, ain't no f***ing way, bro. Oh, shit. Oh. Že on říká, že pro vlastní bezpečnost se si nechá zaplatit Sting, kdyby náhodou cokoliv, jo? Že jenom pro jeho bezpečnost, dobrá. Yo, what is going on? Mhm, říká, že si děje. We got spotted, bro. No, that's weird. Policajt. Mhm. Hold on, y'all. I'll be right back, y'all. On říká, že ať počkaj. A jo, cool. Dej fakt policie, pustí. Bye, you're doing this on your own. Kill it. Speedova reakce však nebyla ničím ve srovnání s reakcí Creatures, který si uvědomil, že byl falešně obviněn z masové střelby. I zatímco Creatures streamoval CSGO, jeden z jeho diváků se brutálně rozhodl nahlásit střelbu v kanceláři, kde se nacházel. To vyústilo v šílený zásah SWAT, kdy několik policistů přišlo na místo horké s vytasenými zbraněmi. Já vůbec nechápu, proč by to lidi dělali, to je šílený, něco takovýho. Jako nejenom, že tím zatěžuješ prostě policajty, ale ještě tím jakoby nějakým způsobem můžeš ublížit psychicky tomuhle člověku, co tam vysílá, že jo, tak to není úplně sranda, že jo. Oh, this isn't good. They're clearing rooms, what in the world? I think we're getting swatted. Mhm, to je říká, že to... Já jsem teda upřímně divím, že prostě jako když slyšel, že tam je to zásahové jednotka, tak jako proč zůstal u toho počítače dál hrál, jako nevím, nerozumím tomu. Put your hands behind your back! Put your hands behind your back, dude! Aha. David, we got one in custody. No, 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 no. What's your name? Lincoln 2, address is 1241 West Monroe Avenue, commanded at 1241 West Monroe Avenue. Stand up. So, yeah, it's my problem. Oni ho berou jako fakt pryč, jo? So, tell me, so, I don't know, like, I'm streaming right now. This is our business. So, tady bych říkal, že on streamuje, ale že oni se ptají, jako, že to se stalo nebo tak. I'm sitting there playing a game, people are watching it, you know. And I guess Joker thought it'd be funny to call leave you guys in. It's why would you be us yelling? You don't move. Tady mu schodili kameru, aby to nebylo vidět, okay. Poté, co se potvrdilo, že zpráva byla falešná, byl Creatures nakonec propuštěn. Na rozdíl od stvůr se White Boy 7 Streak ocitl v zásahové jednotce, jenže tentokrát policie neodcházela s prázdnýma rukama. Oni našli to? Tak napsaný, že našli, chápete, co našli, jo? Jako, asi vám to nemusím překládat, pokud nevíte, tak prostě nějaké látky jako uhali je nám. Ojojoj, to je blbý, no. Zatímco byl na streamu, někdo zavolal policistům a řekl jim, že je dealer, který se chystá zabít. A to vedlo k šílenému zvratu událostí. Tak to je šílený, no. Včetně jeho zatčení. Give me one moment, guys. Ty mu tady říkáš, ať mu dej chvíli, otevře dveře, čeho policajti, jo. Ona našla ty, jo, to není možný. To je blbost, ne? Když policisté vstoupili do jeho domu, zjistili, že nepředstavuje hrozbu, ale jakmile uviděli drogy, White Boy 7 rychle dostal pouta, a to i bez soudního příkazu. Ještě šílenější je, že když Rightsgum náhodně svačil, najednou si uvědomil, že ho policie obklíčila. Když byl Rightsgum před restaurací, kde si dával obyčejné jídlo, někdo upozornil úřady, že má u sebe několik zbraní a plánuje vystřílet restauraci. Tady někdo kouká, mává. Má ruce nad hlavou. Musí vystoupit, dobře. Yeah? Yes, sir? Má vystoupit, no jasně. Už vystupuje. Aha. A jsou hodný, řekl mu, v klidu neměj starosti, jenom pojď sem. To je hezký, jasno. Nasadili mu pouta a hodinu ho táhli k intenzivnímu výslechu, než ho konečně pustili. To bylo hodně zajímavý video, upřímně, spousty těch případů už jsem viděl, protože jsem v minulosti na tady to točil video, nicméně když jsem teďko měl možnost i v českém dubbingu, tak jsem se na to zadosti rád podíval, že jo, protože to zní líp a je to více pochopitelný, takže tohle je všechno, pokud byste chtěli další videa, dejte like a odběr s nanečkem a vidíme se u dalšího videa, když tak originální videa dole v popisu, jako vždycky, čau.